No, anyway, v dalším zápase uvidíme Šulcíňa společně se Sugim. Takže Šulcik, to dobře znáte z předchozích lanek. Také velmi dobrý fifař. Hráči už se nám usazují. Šulciku, sedni si prosím tě na druhou židli. Šulci, sedni si prosím tě nalevo. Díky. Přesně tak, streamuje se skupina A. Johnnyho se pravděpodobně dočkáte v playoff, postupují všichni hráči, takže je tu šance, že vám Johnnyho pošleme na stream. Ale samozřejmě můžete mě bombardovat všemožnými otázkami. Jak hraje Johnny, můžeš zjistit, když přijdeš na web Top Gamingu, je tam bracket, měly by tam být aktualizované výsledky, snad. Vidíme třeba hned ve skupině B, je tam překvapení v podobě toho, že Valve prohrál svůj první zápas. Když samozřejmě v té skupině zas až o tolik nejde, jenom o to, kdo se komu postaví pak následně v playoff. Tak vidíme, že uvidíme znova Aston Villu, kterou bude mít Sugi. Šulcik si vybral Southampton. Je fakt, že Southampton mě ani tak dvakrát nenapadl, že by s ním hráči mohli hrát. By mohla být dobrá volba. V Prostíku nebudou to jenom anglické týmy. V tom prvním zápase jsme viděli Udine. Co za randomáka to komentuje, ten nejhorší komentátor na světě. Proto si ho sem pozvali. Kapa. Vypadá to, že Graciano Pele bude pro Šulcika žolíkem. Line Yoshi a Alder Vale, ježišmarja, to bude zase jazykolam. Tohle je druhý zápas Las Lisy. Proč se hrajou ty 4hvězdičkový týmy? Protože to je mnohem zajímavější, než abyste pořád koukali na Real versus Real, Real versus Barcelona a tak, když se možná i v playoff dočkáte. Každopádně Sugi s Šulcikem už začali hrát. Sugi je u balonu za Aston Villu a hned se tlačí do úvodní šance Cleverley. Zogbia zpátky na Cleverleyho, tohle nevypadá vůbec zle a je tu první střela a tyč. Ve 4. minutě první gólová šance, kterou si vypracoval Sugi a Šulcik teď bude moci odpovědět. Ostr vykopává na Shayna Longa. Elia. Mané. Zkouší to technicky a dostává se do volného prostoru. Stále Mané, jeho střela, fantasticky zasáhl Brad Guzan. No tak pokud to bude takhle svižné od začátku až do konce, budeme jenom rádi, jen aby začaly padat ty góly. Cleverley, Sissoko. Trefil Eliu a Šulcik se tak dostává k balonu. Schneiderlin.
Wanyama. Elia, tady je dost prostoru. Přihrávka na Maného, ten zasekl a nabídl balon zadarmo Cleverleymu a Benteke okamžitě otáčí hru Nzogbia. Benteke. Fabian Delph. Cleverleyho dlouhá přihrávka, navíc mu šla na paty. Tohle je pokus vysunout Maného, ten byl na hranici offsideu. Vypadá to ale, že to bylo v pořádku. Mané protlačil se do vápna, ale tam si s ním poradil jeden z obránců Aston Villa. Majuka. Blouček na Eliu. Long. Shane Long si hledá prostor ke střele, nachází Maného, který dává gol. 13. minuta, Southampton vede 1-0. Hodně povedená akce, kterou Šulcik teď vymyslel a byl za to odměněn. Úvodním gólem tohoto zápasu. Sugi bude muset dotahovat. Cleverley. Šulcik tu akci přerušil hned na začátku a teď čeká, dělá chybu, Klein nahrál Sinclairovi, který může vyrovnat, jenomže už to přehnal s těmi kličkami. Delph. Benteke, tady je Cleverley a opět prostor pro střelu Cleverleyho rána, Forster si pro ten balon došel. Ale opět se Aston Villa zadarmo dostala do toho prostoru před pokutovým územím. Byl tam osamocený hráč s balónem a ta střela tam jednou může padnout. Majuka. Mané už znovu číhá na hranici offsideu a znovu dostává balon do běhu. Mané se snaží uvolnit, zatím se mu to nepodařilo a ani se mu to nepodaří. Nzogbia. Opět pokus najít Agbon Lahora, který se protlačil přes Yoshidu až do pokutového území. Stále Agbon Lahora, fantasticky. Tam nakonec tu situaci vyřešil Klein. Majuka, Schneiderlin, Elia, Mané. Tentokrát to Šulci zkouší přes levou stranu, Bertrand, Schneiderlin, znovu Mané. Okore ho nepustil k tomu balónu, ale konec útoční faul odpískaný. Benteke. Cleverley jenom Klongovi dostal balón a Šulcik opět skvěle. Okamžitě po té rozehrávce získal balón. Takže Sugi ani nemohl nic vymyslet směrem dopředu. Klein. Long. Elia. Sadil jestličky Sisokovi, ale ten ho dál nepustil, balón si přebral. Delph. Byla nepovedená rozehrávka, Schneiderlin opět může zkusit něco vymyslet, jenomže také naservíroval balon přímo na kopačů Cleverleyho. Agbon Lahore neprotáhl se dopředu, ještě Benteke. Nzogbiu v centr, stečovaný na hlavu Yoshidy a Southampton může vyrazit dopředu. Majuka. Shane Long. Elia. Stíhaný Cisokem. Elia zatím drží balón, jenomže opět pokazil přihrávku. Výborně se ale vrátil Shane Long. Klein. Mané se říká o balón, ale Klein zatím čeká. Wanyama. Elia. Opět stínovaný Cisokem, ale Elia má hodně rychlé nohy a ty mu zatím pomáhají, aby se Cisoka zbavil. Stále ale na hranici vápna, nenašel cestičku dovnitř až teď a tohle vypadá hodně dobře. Centr, který se snažil Mané dostat do branky, jenomže té lavice jej nakonec obránci nepustili. Benteke. Delph, Sinclair. Napravo je volný Benteke. Nakonec opět nepovedená rozehrávka. V 38. minutě stav zůstává 1-0. Wanyama. Elia. Wanyama, Klein. Elia, znovu Wanyama. Mané už si zase ukázal, kam chce balón. Musí se ale zbavit Okoreho, což se mu nepodařilo. Okore, jak v tomhle zápase, tak v tom minulém, kdy ovládal Maxa, hraje fantasticky v defenzivě. Přes něj bude těžké procházet. Delph, Cleverley. Zastavil ho Schneiderlin. Ten je v reálném světě na odchodu se Southamptonu, dokonce už dostal svolení. Jen otázka, který z týmu ho uloví, mluví se o Manchesteru či Arsenalu.
Teď ale Schneiderlin vymyslel tuhle akci, Mané a Elia se dostával do střelecké pozice, ale Brett Guzan tam vyblokoval ten prostor. V závěru první půle se může ještě Sugi pokusit o to vyrovnat stav utkání na 1-1. Benteke, tohle nevypadá vůbec špatně, jenomže fantasticky tam zasáhl Alderweireld. Long, Elia. Stavuje se pouze 1 minuta, takže poslední šance Elia. Šulcik může zdvojnásobit své vedení. Elia, Maného střela, Guzan zasahuje, ještě Eliova dorážka, teda končí síti. Šulcik dává druhý gól a po poločase povede 2-0. Tohle bylo opravdu těsné, ale na tom nezáleží, důležité, že míč skončil v síti a Šulcik má dvoubrankové vedení. Vidíme, že ve statistikách mají převahu 59-41 držení míče, vede na střely, takže se dá říct, že vede zaslouženě. Teď z úvodu druhého poločasu znovu vybojoval balón na své kopačky. Majuka narazil na Bakunu, ale okamžitě si bere míč zpátky. Pozor ale na Sugiho šanci, Akbon Lahore, jeho střela z vole. Bude z toho rový kop, protože Forster jenom vyrazil balón. Vidíme, kdo bude rozehrávat. Bakuna. Dobrý centr, Sinclair se tlačil k hlavičce, ale Southampton dokázal tuhle situaci odbránit. Cleverley. Sissoko. Cleverley. Delf, Aston Villa teď obléhá pokutové území Southamptonu, Akbon Lahore se ještě dostane k tomu balonu, ne. Další rohový kop v 52. minutě. Ale další dobrý balon, jenomže Forster byl připravený. Šulcik vede 2-0, zatím bezpečně kontroluje tenhle zápas. Bertrand. Schneiderlin, Mané, Majuka. Schneiderlin už čeká, kam se mu Majuka s Manem hnou, nakonec se vybral Majuku. A Majuka to bere na sebe a udělal dobře, Majukova střela, Brett Guzan opět fantasticky zasáhl. Nzogbia. Akbon Lahore. Sugi teď zkoušel hledat Bentekeho, ale šel pouze obranu v průhovaných drezech. Shane Long. Zajímavý pokus na Maného, jenomže Guzan k tomu balonu bude mít o dost blíže. Takže hrát může zase Sugi. Akbon Lahore. Benteke. A znovu ztroskotal na Yoshidovi. Poslední půlhodinka hracího času je před námi. Mané. Technicky je výtečně vybavený a to teď s ním Šulcik dokazuje a Mané se dostane k další gólové šance, která končí úspěšným gólem, úspěšnou střelou a gólem. 62. minuta, Šulcik vede 3-0 a vypadá to, že bezpečně míří za vítězstvím. Ale samozřejmě Sugi mu může přijít povedená 10minutovka a může razem být srovnáno. Protože Šulcik už je zkušeným hráčem a měl by si to pohlídat. Cleverley. Zkusil se obloučkem poslat balón na Bentekeho, ten ale tuhle myšlenku nepochopil. Schneiderlin. Shane Long a další zajímavý přechod na polovinu soupeře podání Šulcika, ale tentokrát to nevyšlo. Bakuna. Benteke, Akbon Lahore. Znovu Benteke, Nzogbia, Benteke, to je pěkná kombinace Bentekeho střela, ještě tam může přijít dorážka, nakonec se k ní nikdo Bílém drezu nedostal. Ale Sugi konečně překombinoval Šulcika. Vidíme, že se nám do hry dostane J. Rodriguez. Na druhé straně Benteke na hrot, Akbon Lahore doprava. A to je všechno. A na druhé straně ještě Duričič a Tadič. A samozřejmě ty střídání se projeví až po přerušení hry, které může následovat po další gólové šanci. Long. No Maného balon nedostal a Cleverley může v klidu rozehrávat. Delf.
Jenom k Schneiderlinovi dostal balon. Majuka. Wanyama. Výborně tam ale byl postavený Cleverley a Sugi znovu může zkusit útočit na snížení. Benteke. Akbon Lahore. Zogbia. Výborný balon na Scotta Sinclaira. Sinclairova střela, je to gól. 62. minuta, Aston Villa snižuje na 1-3 a ještě není konec. Sugi si vybojoval naději na to urvat alespoň bod z tohoto zápasu. My vidíme už to střídání. Tady Zalonga, J. Rodriguez za Eliu. Tak dále a tak dále. Sugi se vrhá do dalšího útoku. Benteke. Benteke to udělal výborně technicky, co ale vymyslí dál. Nakonec se protlačil až do pokutového území, tohle nevypadá vůbec zle. Benteke od centr, ale Delf. Myslím, že to byl Delf, se nedostal k zakončení, naopak. Na druhé straně už zase pádí kupředu Majuka. Že neměl kudy dostat se před branku, nakonec mu k tomu pomohli sami hráči Aston Villa, výborně, ale opět Okore. 70 minut za námi. Sugi už se zase žene před branku Forstera. Benteke. Narazil na Alderweirelda. Rodriguez. Našel cestičku po levé straně. Bakuna se ho snaží zastavit, což se mu se štěstím nakonec podařilo. Jenomže Okore tentokrát udělal chybu a může z toho těžit Šulcik, což se nakonec nestalo. A poprvé jsme viděli někoho s Okorem takhle zachybovat. To byla hrůbka v rozehrávce. Cleverley. Delf. On také na hranici offsideu. Ne, byl za hranicí. Je 7 minut před koncem plus nastavený čas. Šulcik stále vede o 2 branky. Všechno zatím nasvědčuje tomu, že by měl vyhrát tenhle zápas, ale Sugi ještě má nějaký ten čas tomu, aby se mu podařilo vyrovnat. Juričič. Skvěle technicky, hráči Southamptonu dokáží tyhle věci řešit individuálně. J. Rodriguez snaží se vybojovat si střeleckou pozici, což se mu nakonec nepodařilo a Aston Villa má jednu z posledních šancí na to něco udělat s tímhle zápasem. Akbon Lahore. Má před sebou dálnici volného prostoru, tu zavřel až Yoshida. J. Rodriguez, tohle nebyla dobrá přihrávka. Cleverley. Delf. Zogbia, Sinclair. Ne. Bertrand tam byl výborně postavený na Akbon Lahore, ten balon neprošel a Šulcik už si to teď pohlídá. Nastaví se navíc jenom 2 minuty. Pravděpodobně poslední šance tohoto zápasu. Scott Sinclair. Na hranici vápna je připravený Fabian Delf. Nakonec Sinclair hledal Bentekeho, ale nenašel jej. Šulcik vítězí v tomto utkání poměrem 3-1. Konečně jsme tady viděli pořádnou porci gólů. Poločas by měl být nastavený na 6 minut. Další zápas by měl zůstat Šulcik, jak můžete vidět. A proti němu by měl hrát Dida. Měl být takový ten zápas Mohikánů skupiny A.